Moc vás zdravím u dalšího videa. Dnes jsem se byla poklonit obětem nacistických masakrů v Prlově a na Ploštině a zároveň vzdát hold osvoboditelům v čele s Rudou armádou i na dalších místech naší vlasti. A proč to říkám? Protože tady opět část politické scény za asistence médií ukazuje válečné choutky. Stát rozhodnutí na takových lidech, jako je předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová, lidovci Jurečkovi s Bartoškem, tak jsme v sobotu zřejmě vyhlásili Ruské federaci válku. Chci říct, že nevím, kde je pravda o tolik skloňovaných Vrběticích. Na rozdíl od jmenovaných a bohužel i premiéra Babiše a ministra Hamáčka jsem o vině a trestu neměla a nemám jasno. Celá kauza se mi jeví totiž minimálně podezřela. Za prvé, z hlediska načasování. Právě načasování toho, kdy Andrej Babiš s Janem Hamáčkem tuto informaci sdělují, je velmi divné. 7 let po údajném útoku, ve chvíli, kdy vakcína Sputnik boduje po celém světě a podle různých průzkumů ji požaduje až 1/4 obyvatel, kteří se chtějí nechat očkovat, ve chvíli, kdy se bojuje o dostavbu jaderné elektrárny Dukovany, což je zakázka v řádech 100 miliard a konkurentům se náramně hodí, aby byl vyřazen špičkový konkurent s příznivou cenou a subdodávkami pro české firmy. O tom, že vláda de facto ztratila většinu odstoupením KSČM od takzvaného tolerančního patentu, snad ani nemusím hovořit. A výsledek? Jak v České republice pracují úřady, soudy, úředníci, o tom asi každý víme své. Najednou ale nebyla potřeba žádná studie, žádné posudky a superministr dopravy, průmyslu a obchodu Karel Havlíček z ANO 2011 přispěchal s vyjádřením, že světově uznávaná společnost v oblasti jaderné energetiky Rosatom bude z tendru na dostavbu jaderné elektrárny vyřazen. Raduje se z toho snad jen několikrát krachující americký Westinghouse. To, že český daňový poplatník tím může přijít o 10 miliard korun, pravici ani vládu zřejmě příliš netrápí. Jak se říká, z cizího krev neteče. Další důsledek, zatímco minulý týden ještě nákupčí vakcíny Sputnik předseda sociální demokracie Jan Hamáček plánoval cestu do Moskvy, tak nyní prozradil, že to byl vlastně zastírací manévr a že žádný Sputnik nepřichází v úvahu. Tento agent v červeném svetru se podle mě může hlásit ke castingu na nový díl Jamese Bonda. I když si nejsem jistá, protože jeho předchůdce Bohuslav Sobotka ruský vliv ve Vrběticích tušil a jinak nic nevědoucí exministr Petříček o tom dokonce věděl. Tak snad zbyde alespoň vedlejší role. Kauza má trhliny i z hlediska samotného provedení. Zkuste se zamyslet. 2 údajní ruští agenti přiletí do Česka, objednají se do muničního areálu, ale majitel ani ostraha vlastně neví, jestli tam byli nebo ne. Právní zástupci společnosti Imex Group Radek Ondruš, který má areál pronajatý, to dokonce označil za nepravděpodobné, neboť zaměstnanci by si 2 Rusů dle jeho slov museli všimnout. Jsou to takoví superagenti, kterým není rovno, protože měli také uskutečnit útok na 2. agenta Skripala. Čekám jen, kdy budou obviněni ze znečištění Bečvy a dalších kauz, které tady roky čekají na vyšetření, včetně těch privatizačních, kdy byli čeští občané okradeni o 100 miliard korun. Za třetí, z hlediska historického. Ověřených informací tajných služeb tady byla vždy celá řada. V Iráku, vzpomeňte, měly být tajné sklady plné zbraní hromadného ničení a tak Spojené státy musely okamžitě začít vojenskou invazi. A výsledek? Nikdy se nikde nic nenašlo. A v Iráku zůstala spálená země. Ostatně i 2. světová válka začala napadením německé vysílačky v Glivicích, aby se ukázalo, že vše bylo zinscenované, aby měl Hitler alibi k rozpoutání války. Chci také říct, že pokud bezpečnostní složky nechávají po našem území pobíhat agenty a ještě odpalovat muniční sklady, pak je něco hodně špatně. Neříkám, že Ruská federace nemá své geopolitické zájmy, ale je na čase předložit důkazy. A pokud se navíc podezření ukáže jako pravdivé, pak by měli být hnáni k zodpovědnosti všichni, kteří u toho tedy byli a zodpovídali za bezpečnost naší země a jejich občanů. Od šéfa BIS přes ministry vnitra a zahraničí až po předsedu vlády. Myslím, že než zbytečným harašením zbraním je čas na vyjasnění všech těchto konsekvencí a je také na místě se ptát, komu to slouží. Já jsem už v politice dost dlouho na to, abych věřila v tolik náhod zároveň.